Dobrý den, jmenuji se Hana Malinová a ráda bych vám tady představila knihu, kterou jsem napsala a ve které vycházím z takových dvou zdrojů inspirace. Jednak je to zkušenost mojich rodičů, kteří oba strávili více jak 5 let v koncentračních táborech, a na druhé straně je to i zkušenost z mé práce, kterou tady dělám už 26 let a starám se o takový well-being, takovou pohodu sexuálních pracovnic, o jejich zdraví a tak dále. Znám jejich osudy z paměti, který vykrystalizovali v takovou podobu románu, kterou bych teda ráda vydala, protože si myslím, že jsou to věci, které by se neměly zapomínat. Upozorňuji, že to není žádné lehké čtení, je to opravdu až nadřeň. Jo. Ale zase na druhé straně to ukazuje, čeho je člověk schopen, pokud má omezenou moc a nemá vlastně nad sebou žádnou kontrolu. A kam až vlastně to lidské chování může zajít, pokud se z jeho života vytratí duchovní rozměr. Já sama bych vás chtěla požádat, zda byste mi mohli na tuto knihu přispět. I já se budu snažit sehnat si nějaké prostě peníze a budu tuto knihu investovat, ale sama na to nestačí. A proto bych vás chtěla požádat, abyste mi s tím pomohli. Moc už vám předem děkuji a naschle.